Ahoj, já jsem Láďa a dnešní díl Prostřená se bude odehrát u mě doma. Dostal jsem úkol týdne a to je zmrzlinový dort, tak já nevím, jak se s tím pořádám. No, tak já jdu na to. Čau, já jsem Robert, jo, jsem Roba prostě. Tady prhlšánky někde. No, doprostřená mě přirásila moje maminka, protože si myslí, že jako, to je super. Super, jako, naopak, že prvním vasy. Kesá. Čau, já jsem Honza. Jsem z Chlojence. Do téhle soutěže mě přihlásil kamarád, kterýho vážně nemám moc rád a bylo to vlastně takový trest pro mě, no. Ježišmarja, jste mě zastihli, nepřipravenýho, jako v Kábulu jednou. Ježišmarja, tak dobře, no, tak teda mě sem přihlásil můj generál, on teda říkal, že v rotě jsem jako byl nejlepší kuchař, jo. Jsem vždycky tam mlel ty kosti těch skurvených Afgánců, no to je jedno, sorry. No, máme za sračky furt, že předkrm, francouzský krém, to nemám tušení, co to může pít, až to bude něco francouzskýho, bych tak typ, pozdě jako zůžil. Předkrm, francouzský krém, to fakt nevím, co bude, to jsem si nikde ještě nečet, neviděl, jo. Možná nějaký jogurt hnusný, je to sračka. Takže, tady to bude takhle prej, jo. Jako předkrm je nějaký francouzský krém, nebo co to je? Vole, Frantíky nemám rád! Ty se u mě jenom zdávat! Co to má být? Kurva. Hlavní chod. Buček na divoko. Buček mám rád, jo? Tam jeden velký buček a... Hlavní chod. Buček na divoko. Tak to moc nemám rád buček, já mám radši to libovější maso. V těch prasárnách si moc nehodlím. No, pak tu máme, no, co to je? Buček. Můj děda byl myslivec, doufám, že je to ulovený správně, jestli nebude, tak se fakt naseru! Je, dezertík, no tak to bude ňamka. Dezertík, to bude překvápko, to bude úkol týdne. Dezert. Já už se nemůžu dočkat. Vyzjistím to překvapku. Já mám rád překvapení, víte? Desert. Překvapení. Tak já překvapka nemám rád, takže... Bohužel asi ne. Uvidíme, třeba se z toho vyklubuje něco pěkného. Pak je tu... Desert překvapení. Já překvapení rád nemám. Jednou... mýho dědu ve Vietnamu taky chtěli překvapit. Vystřílel... půlku skurvený roty! Tak, francouzský krém pojmu trošku jako podle svýho. Já jako nevím, co úplně si pod tím pojmem francouzský krém představit. Takže jsem koupil v Sámošce malku. Já ji teda jako moc nejím, takže nevím, jestli se dá jíst samotná, ale asi jako jo, tak pojďte za mnou. Tak, no, já mám ještě jednu, takže není problém, tak, super, tak, a dezert máme hotovej. Někdo klepe, jsou tady první hosti. Ahoj, já jsem Láďa. Co kurva dělá? Promiň, ne, se jdem bavit. Tak, tady se nekouří, jo, kovboji. Tak, a tu jde takhle do obyváku. Žeš kurva! Tady. Tak, dáme buček do trouby. Já jsem to ještě nikdy nedělal, tak nevím, jak se moc dělá, ale myslím, že... Tak.
Ahoj. Čau. Já jsem Láďa. Já jsem Robík. Ty krásno. Přes lahvinku. Ty jsi přes vínko, no, ty jsi skvělé, on nikdo to vínko nepřinést. To člověče. Pojď, pojď se mnou do byláku. Jo, počkej. Jo, ale samozřejmě tě asi nikdo nevykrát. Ježiši. Ježiši. Hele, tak tady si sedni. Jo. Tohle je Honza. Tohle je Robí. Čau, Honzíku. Tady, chrsevče. Ale posaď se tady, vydrž. Jo, tady máš karamelku ode mě. A. Tak, a já jdu vařit. To mě ale hodně, že? Ježiško, to jsem čerch, mám ti resou. Čau, já jsem Láďa. Milu. To pojď dál. Tyjo, ty jsi vystrojil dneska. To je pěkný, to se mi líbí. Díky. Jeden, pojď. Je, čaky, co jsem Robík. Byl. Čau, blíčku. Byl Fátárota. Fátárotík. Je. Byl. Fátárota, Vietnam. Tak, a ty budeš medinička. Papi, kde jste? Tady, koupelnice. Jsi dělat to prdel. Hele, jsem ponek. Hajzl. Švýcarskej. Rusher. Rusher to mám rád. Švýcar já nemám. Nemám rád nikoho, kdo je bojoval ani v jedný jediný válce. Tak tohle je moje království. Tady já spím. Burdo. Tady takhle. Takhle tady. Já spím. Třeba. Ty jsi velký muzikýr, veď? Já hraju na kytaru. Co to je normální kytaru? Cože? Nic. Ty jsi nebuď furt tak neblej. Je! Už je to hotový. Tak. Já si dám jenom cedulku. Tak, dám k tomu hrášček, jen ho trošku tady asi vycedím. Ten tak trvá, až se vytříká. Už je hotový. Tak. Aha. Trošku hrášku. Z obou stran. Bašta. Tak, máme tady předkrém. Francouzský krémík. Hned to bude, počkej. Dobrou chuť. Chlapi. Děkuji. Dobrou chuť. Dobrou chuť. Hej, hoši, tak jak vám chutná? Je, mě se tady rozdělal hlášek. Hoši, doufám, že volíte Trumpa. Honza, ty tady seš, já jsem tě vše hledal. No, skvěle, no. Ty kouříš, jo? No, jo. Jdeme jaký potážek. Já jsem naposledy kouřil na základce. Spolužáky. Pojď dovnitř, co nedělí stydne. Já ještě dokouřil. No, doma to má takový strašně malý, fakt se tam necítím dobře ani v jeho vlastní přítomnosti. No a to s tím kouřením, ty ve, to cítě až prdel, no. Mě fakt jako dostalo, ty. Zahrada jeho, vole, nepřipomíná Saigon. Vole, nevím. Co k tomu tady říct, jako vůbec se mi to tu nelíbí, nemá tady ani Glocka, by ho někdo vykradl, nějaký negr, tak ani se nemá jak bránit. Vole, co to je za člověka? Tedy nemá ani doma snad nůž nebo něco takového pořádného, žádný karambit. Debil. Tak má to tady fakt hezoučký hezounek, dostačnej cukrovče, abych tady hnedka s ním jako zůstal klidně. A tady to jídlo by si mohl trošku nočit líp vařit, no. To víš. Ten jeho francouzský krémíček, to byla strašná mrtka. Tak, bude hlavní chod, kluci. Máte se na co těšit, už to vařím pořádně dlouho.
Na kameru, no. Tak, dobrou, ježiš, vy jste si vymaloval, ale je to hezky. Tak, dobrou chuť přeju. Chápeme moc, jak se to krájí, kluci. O, se to hůř krájí, no. Tak, myslím, že máme první kousek. Jdeme hrát hru, tak tuhle jako věc zná každý, ne? Prostě musíte vytáhnout dřevíčko a dát to nahoru, aby ta věc nespadla. Jenomže tohle je tak jako okořeněný, že prostě musíte udělat to, co je na něm napsaný, jo? Jsou tam taky úkoly, jakoby. Aby to bylo taky lepší, jo? Tak, hele, já tak to uděláme, tak začne tamhle Robert. A no, začni. Jo. Tak jo. Je, jsem ti nespadne. Je! Jo, sprdele kliku. Ty Francouzák a partnerovi vedle. Bíčku. Co děláš, kurva? Vy jste jako buzeranti? Tak ať se mi možná nelíbilo, jak se třeba Láďa nebo tady už zesnulý Robert vyjadřovali na začátku, nebo snad to jídlo jak chutnalo, tak stejně musím dát 10 bodů, protože byly ho zakončení večera, to byla třešnička na dortu, jak se říká. Z tohoto večera usuzuji, že vlastně jediný a nejlepší ohodnocení je 10 bodů. Večer se mi líbil, buzny rád ale nemám, ty vraždy vůbec nelituju, takže se obraťte, když tak na mýho právníka, volte Trumpa a srat.